Ahoj děti, podíváme se na stranu 42, čtyřúhelníky. Cvičení 1. Prohlédněte si obrázek a vyřešte úkol. Přečteme si zadání úkolu. Petr jel na kole do obchodu a pak se jinou trasou vrátil domů. Kolik metrů ujel? Jdeme řešit. Nejdříve si ten obrázek, který prohlédneme. Petr bydlí zde, a tady vidím šipku, takže do obchodu jel touto. Touto stranou tady zahnul, nakoupil a tady je, že se jinou trasou vrátil domů. Šipka nám ukazuje kudy. Takto. Opěježdím tu trasu celou. To vypadá jako obdélník. Já si to na ten obdelník změním, čili tento vrchol pojmenuji A, jeho bydliště B, Tady tu zatáčku C a obchod bude D. Tak, a nyní si ještě pojmenuj ty jednotlivé strany. Tak, no a můžu se dát do počítání, jo. Kolik metrů ujel? Jak to mám spočítat? Je to obdelník? Ono je to vlastně obvod obdélníku. Jak se počítá? A? Jo, součet všech jeho stran. Takže O jako obvod rovná se. Výjíždím z bodu B, projíždím tra, e, stranou B, tady v bodě C na vrcholu C uhýbám, plus C, projíždím stranou C, nakupuji tady a vracím se stranou D a domů se vracím stranou A. Výborně. Tak, teďka e, ty vzdálenosti strana B. 200 metrů plus strana C 300 metrů plus strana D 200 metrů plus strana A 300 metrů. 300 metrů. Rovná se ah, 200 plus 300, 500, 700. Vychází vám to také? 1000 metrů, ano? tisíc metrů. Tak kdybych měl odpovídat, kolik metrů ujel Petr, Petr ujel tisíc metrů, ale tady bych ještě něco dodal. Já mám takový dojem a myslím, že to není jenom dojem, že jeden tisíc metrů, tisíc metrů se rovná čemu? Jednomu, už to slyším, kilometru. Tisíc metrů je rovná se jeden kilometr. Čili můžu odpovědět, i Petr ujel jeden kilometr. To už bude záležet jenom na vás. Hotovo, dejte se do toho.